Vítejte na vlně. Vítejte na vlně s mým dnešním milým hostem, kterým je Martin Dvořák. Martin, vítej. Ahoj Petře, vítám diváky tam v telefonu. Tak a já, kdybych vám měl Martina představit, tak Martine, mně by nestačilo jedno jediné slovo, jo? Protože to, co ty všechno děláš, tak se asi do jednoho slova možná ani dát nedá. Ale možná mě vyvedeš z míry. Tak já začnu. Tak Martin tanečník, Martin choreograf, Martin herec a Martin, a teď se dostávám k tomu takovému, k tomu něčemu, co já teďka cítím velmi silně. Martin autor. Ano, taky. Čeho, ale že? No, tomu se dostaneme, jo. A taky Martin organizátor. To bez sporu. Jo. A teď se mi zdá, že to jako, a že jsi ještě k tomu velmi pracovitý. Tak já mám takový pocit, že toho děláš jako tak moc a že je to tak propojený a že to tak propojuješ nějak zvláštně. A o tom jsem si dneska s tebou chtěl povídat, protože to tvoje usebírání se na té životní cestě dostává takový zajímavý impuls. Tak kdybys ty sám měl říct, čím ty vlastně jsi, tak co by to dnes bylo? No, tuhleto otázku nám pokládali v Indii a existuje jedno slovo, ale nevím, jestli je úplně v tom západním světě tím pravým ořechovým, čím by měl být člověk. Ale já za sebe, moje aktivity jsou umělecký, takže ať to zní jakkoliv, tak se považuji za umělce. Samozřejmě, že existuje ještě nějaký další život mimo profesi. Ale možná jsem i umělec života, takže mám pocit, že to nejvýstižnější slovo je jakoby umělec, no. Ale teď záleží na tom, co si za to kdo dosadí, že když tady na nás budou dívat příznivci Andreje Babiše a řeknu, že jsem umělec, tak to bude vypadat divně, ale tak já bych tomu možná dodal nějaký přídavný jméno za sebe, jo. Mně tam běželo teďka hlavou niterný umělec, jo. Protože tam jako cítím, já ti to musím říct, to, jo. Když se na tebe dívám v představení, tak mě tam najednou běží strašně moc otázek. Ty mě tam pořád jako přinášíš. Jako není to představení, kam bych asi si šel odpočinout. Není to představení, kde bych se asi nějak moc jako nasmál, že bych ještě se za břicho popadal, když bych šel. Taky takový byli, ale jo. Tak moc ne. Ale ty v těch teďka tvých autorských představeních, tak ty tam míváš většinou někdo, kdo tam je zamluvené slovo. A ty seš tam za ten pohyb, pak je tam hudebník, jo. A pak jsou tam ty otázky, který tam někde jako přichází a člověk musí dát odpovědi a ty vlastně ty odpovědi vlastně jenom jako ten necháváš ten prostor pro ty odpovědi. To je hezký, no, správně. Já jsem nerad doslovnej, to je blbý pro rozhovor, že jo. A mě zajímají ty otázky v těch představeních, to je to, proč ty představení dělám. Možná se otážu i sám sebe. Ty odpovědi ale nedávám těm lidem. To jako, to je pro mě i podstatou života, si ty otázky neustále pokládat. Jako člověk tím, že žije, tak je neustále v rozhovoru. Měl by být v rozhovoru sám se sebou. A ty druzí, kteří jdou s ním, tak mu taky nabízí ty otázky. To se mi líbí, protože člověk je co? Člověk je rozhovor. Ano. To je taky jedna z možných odpovědí, ale nevím, jestli bych se nazval jenom rozhovorem, často vedu i monology, takže kromě, myslím, když jsem jsme zmínili tu roli toho umělce, co jsem, tak jako ano, jsem umělec rozhovoru, to je možný. Tak ty jsi měl včera premiéru ve Vile Tugendhat. Ano, po velmi dlouhé době jsme mohli
uvést projekt v Tugendhat. A já mám byl Tugendhat moc rád, protože my musíme teda prozradit, že my jsme oba dva z Brna. Ať jsme se teda v Brně nepotkali, protože já když jsem obdivoval už vilu Tugendhat, tak ty jsi ještě tahal kačera. Tak o pár let jsem mladší. A jak vila Tugendhat, já jsem chodil na fakultu, která byla kousek od vily Tugendhat a já jsem tam, vždycky jsme měli nějakou hodinu volno, tak já jsem tam rád chodil k vile Tugendhat. K vile, ale to mě fascinovalo už to místo, jako jo, ta blízkost té vily. A já jsem si tam představoval ty příběhy, co se tam odehrávaly v té vile a jak to tam asi vypadá. Tenkrát tam nebyl přístup, takže jak to tam asi vypadá. Žil jsem jako tak trošku ten příběh si té vily po svém. Jo? No a najednou ty se objevíš se svým příběhem, který se odehrává taky ve vile Tugendhat. A možná bychom si k tomu příběhu mohli něco říct, protože ty jsi tam spojil dva zajímavé lidi a ty mě zajímají, jako jo. A jaký to je hrát ve vile Tugendhat představení, žít ten příběh v té vile Tugendhat. A taky mimo jiné jsem se dověděl, že ve vile Tugendhat v době, já nevím, to byly 60. leta, byla nějaká taneční škola. Jo. Tak vlastně ty se tak jako vrátil nějakým příběhem, no, zpátky do vily. Já musím říct, že vůbec celá ta vila je pro mě velkým jako dárkem seslaným, že jsem je tančil na hodně jevištích po celém světě, by se dalo říct, na i hodně velkých jevištích, ale že to bytí v té Tugendhat je pro mě velmi zásadní, nevím proč, prostě se tam cítím. Dobře, já tam cítím energii, tam cítím inspiraci, já se tam cítím, že tam nějakým způsobem v uvozovkách patřím, a proto ji nazývám ironicky často i svým druhým domovem, ale jako je to pocit velké vděk, že tam můžu být, neberu to automaticky, protože se může stát jednoho dne, snad se to nestane, ale že tam třeba už být nebudu moc, ale jsem tam vlastně po té rekonstrukci novodobé, jsem oslovil to vedení se zájmem o jako produkování představení, co bylo asi v roce 2014 nebo 2015. A s paní ředitelkou jsme si asi kapli do noty, nebo jsme byli na jedné vlně a těch projektů tam vzniklo už několik. Jo. Takže to je vlastně už 6-7 let, co se tam pohybuju. Navíc jsem tam začal cyklus těch svých rozhovorů, setkání ve skleněném pokoji. A dalo by se říct, že se tam pohybuju jako víceméně jednou do měsíce. Ale zpět k tomu představení, teďka mluvíme o Chopinovi a Sandovi asi, že? No, tak to je projekt, který mě stál hodně energie a hodně sil. Což asi každý pořádný představení má jeho tvůrce stát. Nicméně já jsem si ten projekt vlastně chtěl nadělit ke svým 40, ale ty jsem měl už před 2,5 rokem. A vlastně se to nedařilo, nepodařilo se to nejdřív finančně, pak mě vypadla hlavní představitelka, respektive ze zdravotních důvodů odmítla, takže jsem hledal dál, ty granty se museli různě posouvat, pak do toho neskočila další představitelka, která z toho taky nakonec vystoupila, pak jsem nedal další dvě, které ze zdravotních důvodů museli odříct. To bylo velmi, v podstatě já jsem si kladl zase otázky, má ten projekt vzniknout nebo nemá ten projekt vzniknout. No, ale já jsem pořád se cítil nějakým způsobem přitahovaný k tomu, k té Chopinově hudbě a chtěl jsem vlastně si jako interpret asi splnit ten sen, jakoby se stotožnit s tou hudbou nebo být hrát ho ve věku, kdy jsem s ním jakoby shodně zemřel v 39 letech, takže teďka trošku přesluhuju, ale myslím si, že to ještě se dá obnést. A pak přišel covid, celý ten projekt vlastně před premiérou stopnul a teď po roce a 4 měsících se nám vlastně včera podařilo poprvé ten projekt tam prezentovat, takže to bylo jako velká satisfakce. Je fakt, že teda, co si přece vzal, jako přece
před sebe, jak se to řekne česky, si vezmu do hlavy, tak většinou to dotáhnu do konce, že jako mám tu sílu jít přes ty překážky a jako zakousnu se a jako nevzdám to, takže mě to až tak jako nepřekvapuje, ale na druhé straně uznávám, že jsou věci, které nemám ve svých rukou a prostě někdy je nutný to přijmout a jako nechat to jako odejít, když to k nám nemá přijít. Ale zpátky k tomu Chopinovi, no tak ta premiéra se podařila, nicméně já včera jsem se ještě asi 2 hodiny před tím představením jsem si něco udělal s Vítkem, takže to představení mělo určitě jako takový jako bolestný aspekt. Jsem si říkal, tady celý léto jako hopsáš, měl si nějakých 20 představení v řadě a nic se ti nestane, teďka máš takovou jako premiéru a prostě uděláš si něco s Lídkem, tak jsem si říkal, vidíš, to je zvláštní jako znamení, že člověk prostě nemá brát věci automaticky. No. Ale Martine, jo, já jsem se teď chtěl zeptat na jednu takovou věc, jo. Já tam cítím na pozadí, jako kdyby tam zpracoval hodně jako s dušemi. A já si to nedovedu nějak jako vlastně logicky zdůvodnit, to nedokážu s tím nějak jako úplně logicky pracovat. To nezdůvodňuji logicky, tady a, logika nemá. No tak jenom jen se ptám, jestli ten pocit opravdu, vlastně jaká je tvoje duše? No, tak moje duše, já myslím, že o duši se nedá moc jako mluvit, duše se má cítit, vnímat a dobře, tak nějak jako zvolíme nějaký směr, jak to téma otevřít. Já si myslím, že pracuji s energií na jevišti, ať už svou nebo svých interpretů. Já často i říkám, že i čaruju. Někdo se tomu směje, ale ten, kdo mě pozná, tak ví, že to tak je. Že jako hodně si ty věci propojuju jakoby tam nahoře. A vnímám ty energie, které přichází i skrz ty lidi, i jakoby na sebe. A z těch potom jakoby vytvářím to představení. Myslím, že jsem hodně jako otevřený člověk vůči druhým lidem. Ale je fakt, že někdy si to nesedne, jo, ta energie prostě jako nezafunguje, ale je v těch mých projektech je nutný, aby to bylo. Že třeba když tvoříte jako třeba pro Národní divadlo nebo pro jakoukoliv velkou scénu, tak tam se nepředpokládá, že si ten tvůrce s tím interpretem musí sednout. Nesednou si a musí prostě dovést ten produkt k tomu cíli. Ale v těch mých projektech, protože jsou komorní a protože pracují s něčím jiným než jenom jakoby s čistou formou, ale právě pracují s tím obsahem, který jako nenahmatá rukama. No. Tak to všude cítíš, jo? Tak to je hezký, že to cítíš dobře, děkuju, to je pochvala. Tak musíš se dostat, snažit se dostat na vlnu, jako zase, jsme na těch vlnách. A někdy to nejde, někdy to bolí, někdy to vzdávám, ne, já to nevzdávám, ale je jako nutný říct, že třeba někdo odejde. Protože mu to nevyhovuje, nebo vyhovuje mu třeba moje energie, nevyhovuje mu můj pracovní postup. Neříkám, že jsem jako experimentátor příliš velký, když to někomu může působit, na někoho to může tím představení působit. Určitě jsou moderní, určitě jsou jako netradiční, ale nejsem takový ten prototyp toho, té avantgardy. Ale komu to nevyhovuje, kdo není jakoby otevřený jakoby změnit něco ve svým vnímání nebo něco hledat. Často vlastně používám to slovo jako hledat, jako hledejme něco. Kdo nechce hledat a kdo chce jít na jistotu, tak to pak jako nefunguje. A já mám pocit, že teďka v poslední době jsem si přitáhl jakoby k sobě lidi, kteří jako chtějí hledat a ty představení jsou proto jakoby silný. Jsem dělal takovou sérii, nevím, asi 4-5 představení právě o buď o básnících nebo o umělcích,
který mám pocit, že jako hodně rezonujou i pro ty diváky, třeba to jsou to menšinový publikum, a taky pro ty interprety. A dává mi to jako velký smysl. I když samozřejmě tam má, jakoby, je tam určitě i ta ekonomická stránka věci, v jaké produkci ty představení vznikají, jakou mají finanční jako budoucnost a tak dále. Ale teď se bavíme o duši, takže možná tady to téma toho zabezpečení hmotného bych možná nechal stranou, mě to ani tak jako nezajímá. Mě u těch představení ještě běželo hlavou, že jsou takové usebrané, jako, že vlastně jako kdybys vybíral takové esence z různých, ať už toho mluveného slova, nebo z toho pohybu, nebo z té hudby, a najednou to tak jako všechno do sebe začne zaklapávat a vytvoří to jeden harmonický celek. A ještě ty si navíc vybíráš jako mě velmi milé osoby, které mě něčím zajímají. Jsou pro mě jako inspirací. Jako témata nebo témata, myslím, nebo jako myslím, lidi, jako i ty lidi, který vlastně, o kterých to je. Jo? A nebo teda i ty básníky, které ty máš rád, tak jako to je taky na mojí vlně. Tak jako určitě volám. Skácel tam byl taky Blatný, byl jako první Orten. No, víš, jako ten tanec, tím, že já se nezaměřuji jenom na čistě tanec, vytvářím jako multižánrový představení, který jako propojují jednotlivé disciplíny. Dalo by se říct o nějakým, mluvit o třeba hudebním, nebo hudebním divadle, nebo i taneční divadlo, to je takový, nerad to používám, ale tak ta poezie jakoby nabízí to propojování s tím tancem a s tou hudbou jakoby snadněji než jako samotná činohra, která je hodně reálná a vedle toho tance musí mít opravdu opodstatnění, aby se to jakoby nebylo, protože to slovo je prostě jako velmi konkrétní a ten tanec svou abstrakcí spíš jako zasahuje ty emoce. Takže tam musím být hodně opatrný. Teď právě chystám jeden projekt o Hugo Haasovi a jeho bratru Pavlovi. A tam musím vědět, že tam musím zkusit ty cesty, jako jak koexistovat. Ale poezie, já si myslím, že poezie je hrozně důležitá, že poezie právě pro tu duši je určitou potravou. Nevím, jestli se na dnešní... Jako já cítím, že poezie dneska stojí na okraji zájmu, proto se ji snažíme nějakým způsobem přinést na jeviště. Že dneska vládne hodně jakoby coolness tematika, nebo i jako hodně ratio se řeší na jevišti. A mě vlastně spíš zajímají jakoby čistý emoce a čistý duchovno, by se dalo říct. Aniž bych to nějak chtěl zabarvovat, ale tohle je celá moje cesta. Jako každý by měl vědět, jakou jde cestou. Ale a myslíš, že těch... Protože vlastně to jsou emoce, že? Tam se člověk dostane na tu vlnu těch emocí. Tanec, to jsou emoce. Jde to k sobě úžasně. Myslíš, že se těch emocí jako bojíme? Ano. Že vlastně radši vytlačíme někam? Myslím si, že jo. A co myslíš, že to je? Že jsi to řekl. To je hezký, že jsi to takhle řekl, protože to hodně už leta řeším. Vlastně mám pocit, že ti lidi v tom hledišti jako se bojí být emocionálně zasažení. A že mnohdy i jsou a nechtějí to dát najevo. Že třeba odejdou po představení a jakoby neřeknou. A já vím, že je to zasahlo, ale jako nechtějí být konfrontováni s tím, že jsou zasaženi. Pak je tady samozřejmě skupina diváků nebo i projektů, který většinou, bohužel musím dneska říct, že teda jako cílí jako na komiku, na prostě komediální žánr, což jako na to pobavit se. Nějak to jako nezhazuju, ale asi tuhletu skupinu nechám stranou a mě jde o to něco jako uchopit jako hlubšího v tom představení, mě to jako, pro mě to má asi
existenčně mnohem silnější výpověď, než toho diváka pobavit. Té zábavy je dneska hrozně moc. Myslím, že není důležitý, jako abych já tady ještě ze své podstaty, ze své osobnosti přinášel zábavu. Ale když musím říct, že mě jako baví humor, jsem hodně humorný na jevišti. Když jsem těch humorných představení dělal většinou jakoby na západ nebo venku, tady jsem jich příliš nedělal, nebo jsem neměl příležitost, tak jo, jsem hodně jako komický typ na jevišti. Víš, a to bych to tebe nikdy neřekl. No, jo, ne. To moc lidí ne, ale znají mě. Mám režisérku, která mě obsazuje v podstatě do neustále komických charakterů. Když jsi mluvil o tom, že třeba ten divák jim může jako odejít, jo, myslíš, že to je tím, že třeba jako, že se to najednou dostane strach v té moci? Já si nemyslím, že odchází během představení. To ne, to si myslím, že ne, to zase tak hrozný věci jako nedělám. Ale že, víš, ono jako ukazovat slzy nebo emoční dojetí prostě člověkovi z očí do očí, to jako není příjemný, to je prostě, to si dokážeš, to dokážeš pak hodně blízkému člověku jako projevit tak jako niterní emoce. A já nevím, já jako do jisté míry mám pocit, že to i umím, snažím se o to, ale jako taky jsou, každý člověk má své komnaty, který třeba nechce nebo nerad, cítí se být povolený. Já si myslím, že každý člověk by měl mít nějaký své téma, který nemusí jakoby prezentovat jakoby, tady online nebo nevím, o některých věcech se ani nemusí mluvit, jo. To je prostě, jako nežijeme jenom slovama, my žijeme právě tím cítěním a tím vnímáním toho, co jako je mezi nebem a zemí, na co si nemůžeme sáhnout. Jsem divný, že? Ale jo, tak se mě na to tak odpovídám, jako popravdě. Já si vlastně teďka tady ty poslední týdny, měsíce, možná už tak jde i do let, a zabývám jako tichem a jako rozhovorem sám se sebou. Bytí v tichu, rozhovorem třeba i s přírodou. Myslím, že to je hrozně, hrozně ozdravný a že se nacházíme v takové době, kdy je hrozně důležitý se zabývat jako vědomím a nadvědomím a přestat řešit tu hmotu a to, co jako vidíme svýma vlastníma očima, že jako ta doba se jako nás k tomu dotlačuje a ty citlivý jedince o to víc a já jako jsem citlivý, díky té citlivosti můžu vlastně vytvářet ty představení. A někdy je samozřejmě i důležitý tu citlivost se nějak jako si ji chránit, protože nemůžeš pořád tak v tom reálném světě jakoby fungovat s tou citlivostí, takže prostě ji budeš všude ukazovat. To, že tady já jako sedím a do jisté míry jako jdu s tou citlivostí na trh, ale tak děláme bytostný rozhovor, tak proč bych ji schovával. Tak je to hodně, to vnímám teď v poslední době. Hodně se toho ve mně jako odehrává a jsou to i jako bolestní procesy. Jsme z lidských vztahů a jakoby z minulosti a jsme z mé rodiny a jako odpadávají vlastně takový jako nepodstatný věci z mého života. Někdy třeba odpadnou teda i pro mě třeba jako bytostní věci, o kterých jsem si myslel, že jsou důležitý a jako neměly být. A já jako ten život moc neplánuju, jo? To je takový jako, že ty věci nechávám je přicházet a snažím se jako poslouchat to, co přichází. A je fakt, že bych asi by bylo dobrý mít jakoby ten nějaký jako cíl v hlavě a jako pracovat s vizema, který a vytvářet si ten svůj život do budoucnosti. A to je takový trošku, co jako řeším, kolik mít ten svůj život jako naplánovaný a korigovat ho vlastně svýma vizema a nakolik naopak
nechat přicházet to, co má. A já teď v poslední době, zase mluvím o poslední době, jako ke mně přichází strašně moc jako symbolů v každodenním životě, obrazů, který si člověk jako nevymyslí, jo? Který prostě jenom ti spadne brada a řekne si, to jako není možný, že tohleto k tobě jako promlouvá skrz tady tohleto. Asi nebudu konkrétní, to člověk jako nedokáže úplně jako uchopit do slov, aby to dávalo smysl těm lidem, kteří tím nejsou nějak, s tím nejsou spojení, ale mám lidi kolem sebe, kteří jsou takhle naladění a kteří se kterýma to můžeme probírat i beze slov a říkají vlastně to stejný, že to zažívají a jako je to fakt síla, no. To je jako silný, když se otevře člověk tomu to, co ho obklopuje. To téma bytí je jako velký téma. Mnohdy se mě třeba klienti ptají, Petře, co myslíš tím bytostným rozhovorem? Vlastně jak takový bytostný rozhovor vypadá, co v něm jako probíhá. No, je to hodně individuální, ale asi já bych to tak možná definoval, jako že člověk sobě nechává přicházet otázky a vlastně je bere tak, jak přichází v tom bytostném rozhovoru. A já tady dělám rozhovory bytostné. My jsme v koučovacím ateliéru, jo? A v koučovacím ateliéru je terasa a z terasy je výhled na nádherný strom. Tak moje bytostné rozhovory jsou tady s tím stromem. A vždycky ho třeba jenom ráno zdravím a přeju mu hezký den, tak i takhle. Ten strom je fakt nádherný, to bych tam všem chtěl. Teď jsme ve 4., 6. patře a ten strom nás vlastně přesahuje. To je jako to je úžasný, no. To, že je furt zelený a tam teda za tím stromem je ještě kostel a kříž, což je zase taková moje tematika a symbolika. A vedle toho stromu tam nalevo je Žižkovská věž, což je taky jako úžasný. Ten pohled z toho balkonu dělat bytostní rozhovory. Tak my se vrátíme trošku k té tvoji životní cestě, protože mě by zajímalo, tak ta tvoje dráha umělecká jako je hodně spjatá i se zahraničím. Zajímalo by mě, jestli teďka to, co tvoříš, jako jestli je nějakým vyústěním něčeho, co teďka už bude do budoucna, nebo je to taková odbočka, nebo je to, jo, už je to usebírání nějakého toho hledání, ty difuge, jo, té štěrbiny. Tak by mě zajímalo, to vyhmatávání, jo, jestli vyhmatáváš. Já vyhmatávám hodně, jako vyhmatávám, nevím, jestli ve své práci, jako promítá se to, určitě. Tam v té práci je trošku problém v tom, že ty projekty jsou musíš začít s předstihem, takže žádat o granty, hledat peníze, oslovat interprety, to znamená třeba, nebo když tě něco napadne, tak vlastně na jeviště to třeba přivedeš za 2 roky, nebo rok a půl, že to není jako tak. Takže to, co třeba prožívám teď, se mi odrazí do práce třeba za rok a půl. Ale zase ten tvůrčí proces je samozřejmě ovlivněný i tím, co zažívám dnes, takže to se určitě do toho promítá. Já akorát stále musím, jako stále se jako zarážím nad tím, mě překvapuje, mě to stále to jako podivuje, jak moc se jako můj osobní život jako prolíná do těch představení. Ne třeba jakoby jedna ku jedné, ale jako jak moc já jako si sahám jakoby sám do sebe, abych byl schopnej jako interpretovat nebo prostě naplnit tu formu v těch představeních, co třeba teďka má. Řekněme, teď teda dělám Holana, dělám Blatnýho, dělám Chopina, vytvořil jsem Marušku, chystám Huga Haase, Ludvíka von Beethovena. Jako to taky se mnou jako, otřáslo tohleto to představení, jako ne nějak, jako, že bych z toho se složil, ale jako musel jsem si do sebe šahnout, no to bylo takový, to jsem dělal loni, jako řešil jsem tam nějaký jako osobní
osobní vztah. A co byla to je otázka, jestli to vymatávání? Víš, jestli to, to vymatávání, jestli teďka právě, tak jak já to tak vnímám, jo, nevím, jak to máš ty, jestli opravdu to, že toto skládáš, ty představení z těch různých druhů věcí, těch energií, jako jo, protože ty energie, oni tak na sebe, oni tak přes sebe jako různě se přelívají, jo, přelívají, a jak oni se takhle přelívají, tak ono na mě to nakonec vytváří takovou jednu velkou jako něco, co se dá zabalit, převázat mašlí a je to jako hotový, jako jo. Je to tak, je to usebraný, jako jo. Tak jestli to je ta tvoje teďka ta cesta, po které jdeš, nebo jenom to byla nějaká odbočka? Já věřím, že to není odbočka, já věřím, že to je jakoby, já jako se chci usebírat, já si myslím, že to je jediný možný, jako moje životní filozofie, jako je usebírání, vlastně hledání toho svýho, svýho středu. Je fakt, že se třeba pohybuju mezi jako hodně silnýma extremitama, nebo polaritama. Že mám hodně jako široký za, jakoby za, jak se to řekne, jako záběr, záběr, ať už profesní nebo i lidský. To je jakoby vlastně ta šíře té duše, teda, ať už to takhle jako mám nazývat. Ale jako nechci tady působit jako exot, ale to je jako, ta duše, jo, ještě ta duše, jo. Já takhle, duše nemá okraj. Nemá. No, ale tak vidíš i tu šířku, jako, u něk- jako vidíš šířku té duše, dokážeš cítit, u lidí, jo, jako. Jo, že dokážeš navnímat. A já ještě třeba, víš, co mám o tvojí duše, jakože ta duše je taková, jako, já vím, že si ji nemůžeme představit, jo, ale že ta tvoje duše, že je taková jako porézní, že nas, jako na, dokáže jako nasát jako spoustu jako věcí, jo. Někdo je takový jako racionální a tak některé věci po něm stečou prostě po té duši a jede se dál, jo. A já u tebe mám ten pocit, že jako kdyby ty věci, víš, jako prorůstaly do té duše. Tak. Tak to mám. To nevím na to, co mám teď na to říct, no to je... No, tak jo. Tak. To je bytostný, to máš pravdu, no, ale já jako bez toho nasávání do těch pohrů bych asi nemohl dělat to, co dělám. Takže možná to je to, to stýkání, který, o kterým já taky mluvím, o tom přijímání a stýkání toho, co k tobě přichází, co třeba na tobě nemá zůstat nebo ulupit, tak ono to je pak o to bolestnější. No. Když tam nemáš ty pory, tak když je to plast, tak to prostě teče. Jako. A když je to prostě nebo dřevo, nebo cokoliv, to mám přirovnat, tak to prostě nasaješ. A já jako nasávám, jako hodně nasávám a nasávám i nejen ty krásné věci, ale nasávám i ty, ty bolavé věci, ty bolavé věci jsou tady taky, nebo že jakoby v tom našem lidském životě, jo. A mám pocit, že těch bolavých věcí se vlastně snažíme všichni vyhýbat a že je schováváme a že je jako přikrýváme a že je pak třeba i tady s tebou koučujeme a vytahujeme. A tím, že dělám tu svou profesi, tak je můžu vytahovat o to z nás. Ale já hlavně, co říkám, co cítím, je, že nemůžeme jít jenom jako cestou jako požitku, jako jít jenom klouzat po tom povrchu. A to, jako, to je ta moje cesta, kde cítím, že musím jako do hloubky, že vlastně všechno, co dělám, tak jak musí do hloubky. Samozřejmě potom to jde i do šířky, ono se to vlastně jakoby zvětšuje do té koule, o které jsi mluvil. Ale jak jdeš vlastně jenom jako takhle, tak to neporoste nikam, no, ale to záleží na tom, co ten člověk má uvnitř, jakou cestou chce jít, hele, jako můžeme do jisté míry jako propojovat i vesmír, můžeme se bavit o nějaké, já se teď zabývám i o nějaké jako kvantové fyzice, jakoby v tomhletom vnímání toho propojování těch duší, jakoby, nebo vůbec jako lidí, aniž by se třeba fyzicky jako byli spolu nebo žili spolu s životy fyzicky a přitom byli spolu jakoby napojení na sebe,
to hrozně moc vnímám, ale to je, mě by vlastně zajímalo, jaký jako procentuální v té společnosti, jaký je procentuální výsek těch lidí, kteří takhle přemýšlí, takhle vnímají, že ta, jako já mám takovou určitou svou sociální bublinu, která je třeba úplně jako mimo tu společenskou většinu, že? A to by mě zajímalo, a nevím, jestli na to se takový jako žádný výzkumy nedělají, tak nevím. Ale byl by to zajímavý teda výzkum, to by byl zajímavý výzkum, a ta naše společnost je taková hodně na výkon, na sílu, ano, prostě na výkon, na, hlavně na výkon a na úspěch. A já jako, a já nejsem pořád úspěš, jako já, to, že to tak vypadá jako na mých sociálních médiích, to určitě vypadá jako jeden úspěch za druhým, že jo, ale v poslední době si mám pocit, že je dobrý tam jako zveřejňovat i věci, které jako na ten úspěch třeba nepoukazují, a jako, že to je, pro mě jsou teďka ty sociální média i cestou, jak mluvit o vnitřku a jak se jako dotýkat lidí tématama, které třeba se nechtějí moc ukazovat, nebo nejsou moc vidět. Je pravda teda, že jsi mě včera překvapil, že když jsi včera na Facebooku dal svůj příspěvek na to téma opouštění, tak jsi mě překvapil, protože jsem si říkal, jak já vlastně k tomu Martinovi se dostanu, a ty jsi najednou úplně otevřel téma, který bylo strašně silný. No, opouštění, no. Já moc neumím opouštět, ale jsem hodně opouštěn. Takže to vnímám teď. Třeba to tak bude, třeba to tak za pár let vnímat jinak. Ale je to teď to vyhmatávání, o kterém jsem mluvil. A vlastně ty opouštění si teď právě hodně uvědomuju, jakoby i ty opouštění minulosti, které byly pro mě, jako pro můj život zásadní. A týkají se mýho soukromí, týkají se i jako mé profese. Vím, že mě třeba zemřel můj před 9 lety jako dvorní choreograf, režisér, který vlastně pro mě dělal představení. Šel je na tělo, dal mi spoustu krásných rolí, na který nikdy nezapomenu, který mě jako udělali, ze kterých v podstatě i dneska můžu čerpat, nebo protože se do mě otiskly. A když ti takhle jako umře někdo vlastně náhle, ti odejde, tak to je jako hodně velký zlom. A pro lidi, kteří tam jako jsou citliví, tak samozřejmě s tím pracuju ještě jinak. A já si teď tady v tom, vlastně mluvím o té době, tady tohleto všechno hrozně jako s mnou prochází a uvědomuju si to, jako jak to je silný, jak mě to poznamenalo. Nevím, jako jak kdyby dřív to člověk tak nějak, kdybych to líp zpracoval, nebo jsem to snadněji přešel, kdyby jsem to možná i zalepil nějakým jako dalším profesním úkolem. A teď, jak byla ta doba toho ticha, který vlastně pro mě i pokračuje teď, tak si ty věci jako vytahuju ze sebe a dívám se na ně a pozoruju se, no. Pozoruju ty věci. A co mě tam ještě běží hlavou, víš, tak v té době vlastně, v té výkonové době, tak jako nějak jsme uvízli, jo, takže nás taky třeba opouští jako síly. A to je to téma i opouštění, jako možná z jiného úhlu pohledu. A je vlastně velmi těžký v té společnosti jako s těma silama, které ubývají, a každému zákonitě ubývají, to je normální proces. Tak vlastně těžké je v té společnosti jako se nějakým způsobem obstát nebo vůbec nějak jako najít tu svoji výfuge, že je to vlastně možná čím dál těžší a těžší. Určitě. Ale je podle mě nutné si to připustit, jako to ubývání sil, protože ubývání fyzických sil znamená, že ubývají ty duševní síly, jo? Ty třeba můžou se projevit nebo získat na intenzitě prostě na jiné úrovni,
Já určitě mi taky opouští fyzické síly, prostě ten silový záběr. Nemluvím teďka o tom o svým tancování, určitě tancuji jinak, jsem tancoval před 10 lety. Jako hraju úplně jakoby s jinýma, s jinou estetikou, prostě pracuji úplně jinak, než jsem, když jsem rval velký jeviště. Ale mám pocit, že to teďka pro mě má jako mnohem větší význam, mám pocit, že to má i větší sdělnost pro ty lidi, kteří tam sedí, když těch lidí je třeba míň, není tam 1000 ani 2000, ale pracuji s obsahem víc než s tou formou. Ale počkej, takhle má ta otázka, jeho obývání sil, no, že... Víš, já tam třeba vidím u tebe, promiň, že teď do toho vstupuju, jo, že vlastně možná z toho výkonu, jo, z toho velkého výkonu, který musel jako tanečník podávat, to jde víc jako k těm emocím a právě se to vpíjí do těch energií a že ten tanec fakt jako úplně jiný. Podívej se takhle, jako se povedme, tak jsme si to na těch zpěvačkách, že jo, tak jako Hanna Hegerová taky jako měla sdělnost, co zpívala v 80. Protože prostě o ničem zpívala do toho a to tam otiskovala. Ten druhý extrém, jako nechci tady nikoho jmenovat, ale pokud já nechci, třeba pokud by Iveta Bartošová prostě nezměnila jakoby svůj směr, tak nevím, jak by diblikovala v 80. s tím repertoárem, který měla, aniž bych se jí chtěl dotknout, mně se třeba její písničky jakoby v tom svým žánru líbí, ale jakože musíš proměnit to, co tvoříš. Jako, nějak zpracovávat do něčeho jiného, že to je vlastně ta cesta. A jako mě dneska 42, spoustu mých kolegů na jevišti už nestojí, já tam stojím, za což děkuju. Stojím i mimo jeviště, jakoby tím svým autorstvím. Nevím, jak dlouho budu na jevišti, nemám ani pocit a potřebu teďka z něho jakoby scházet, protože neustále vnímám nebo vím o tématech, kterých bych jako chtěl zpracovat i sám na sobě. Nevím, jestli to ostatní, kteří se na mě dívají, vnímají jako egoismus, jestli je to tak, že neschopnost vlastně jako slíst z jeviště, když už mají teda 2,40. Ale asi to nebudu, to nemá smysl jako se tím zabývat, co si o tobě myslí druzí, to už jsem taky jako pustil, že to jako člověk musí pustit určitým věku, co si o tobě myslí druzí, ale takže tohle to neřeším, ale ubývání sil ano a ubývám i sil v té organizační práci, tam mám silnou potřebu jakoby spolupracovníků a jít jako do týmu. Mm-hmm. Já jako vlastně hodně věcí jsem jako si vytáhnul jakoby sám, jakože jsem takovej ten, víš, ten jako běžec na dlouhou trať a vlastně ten, co běží sám. A to už vlastně mě to nebaví. Já potřebuji tým, potřebuji dialog a chci pracovat v dialogu. A když jako najdu ty lidi, se kterými jsem na stejné vlně, tak mi to dává smysl. A člověk se ale musí jako zbavit určitých třeba i profesních závazků, které třeba vypadají dobře v životopise, ale jako je to zase jako skřípění zubů. No. Takže to bohužel, ale tak asi člověk umělci ví, o čem mluvím a někdo po někom to steče velmi rychle a někdo, kdo prostě to jako nasává a vadí mu to, tak z toho musí vyjít jako jít pryč. Tak Martine, ty máš dneska večer představení, tak možná řekni, jak se těšíš na dnešní večer? Těším se hodně, hrajeme Hola na Babarichově vile, budeme ho tam snad hrát dál, tak jako kdo mě chce vidět vlastně v Praze, tak mě může vidět ve Babarichově vile. Představení Holan, Chopin a snad i Hugo Haas. A na Holana se těším, protože to je... Holan jako je básník velmi bytostný. není to jako lehte kost, ale odpovídá mi na spoustu otázek a odpovídá po každé jinak a po každé v tom nacházím prostě něco novýho, to je prostě bezedná studně. Víš, co je úžasný, navíc, že si toho Holana zasadil do Verichovy vily, kde on žil, tak to je... Tam, kde žil, jistě, tak tohle to já vnímám a nasávám a ty představení vlastně tvořím pro ty prostory, kde si myslím, že mají své opodstatnění. Takže Holan tam musí být.
A já doufám, že tam zůstane, že prostě tady jde o ty peníze, jo, potom, když už jsme tady zase u toho, u té existence, ale že prostě ve Berichově byla by mělo být představení věnovaný Holanovi. Tak já se na tvého Holana moc těším. Těším se na tebe do Berichovy vily. Přeji ti, aby se ti všechno dařilo. Aby z těch bytostních rozhovorech byl co nejdále a aby se v tom bytí objevovaly ty záblesky, to štěstí, aby těch záblesků bylo čím dál víc. Děkuju, Petře, to je moc hezký přání a děkuju za bytostný rozhovor, protože mám pocit, že ty bytostní rozhovory mají asi co největší význam. Takže veďme bytostné rozhovory nejenom před kamerou, ale i mezi čtyřma stěnama sami doma. Tak přátelé, já se na vás budu opět zase těšit příště na vlně a do té doby se mějte moc hezky. Naschledanou.